easy go. Jo, vítám z dalšího videa. V dnešním videu si znovu zahrajeme Tropico Royale. Kdo viděl první díl, ten ví, co to je za hru. Kdo neviděl, tak vám to jednoduše představím. Je to hra v Robloxu a je to jakoby napodobně Fortniteu. No nic, nebudu to zdržovat, jdeme se rozehrát a jdem na to. Jako v minulém díle, tak zase začínáme na Red vs Blue. Kámo, zase na Red vs Blue, jo, zase bro. Ok, kill. To vezmu za... Ok, bro, buď chill. Kámo, pojď. Ok, tak mě to ostřelí třeba metr dálky. No takhle nesouhlasím, bro. Ok lidi, budeme se tady teda takhle chvíli rozehrávat. Ještě chvíli tady budeme hrát. A potom půjdeme na Rebirthy. Ok lidi, no nic. Já se zase rozehraju a ozvu se vám potom. Ok lidi, už jsem rozehranej. Můžeme jít hrát Rebirthy. Jdem na to. Ok lidi, už jsme tu. A chvíli tady teda ještě budeme čekat. No nic, bro. Ok, chvíli tady budeme čekat. Ale tady je můj tým, jenom se mě fakt jmenuje Eminem. Nic. Ok lidi. No nic lidi. Už jsme ve hře. A já budu padat tady, nezajímá mě, budu prostě padat tady. Eminem vyskočil taky, ok. Padáme teda sem. Ok, jdeme na tady ten barák, pojď. Ok, Eminem spadnul za mnou. Tady. Tam máš cestu. Jenom abyste věděli, není to právě Eminem, jo, to... Doufám, že vám to došlo, že to je jenom někdo, kdo se tak jmenuje. Ok lidi, jdeme dolů teda. A tady je česta, bro. Ok, máme teda uncommon věci už. Ok, jdeme. Dobře, kill. Snipa. Ty jsi mi čorkl snipu. Ty hajzlik. Ty ufopindíku, co jsi mi čorkl moji snipu? Ufopindík malý. Ok lidi, tady to máme. Beru. Oh, tak mi padlo, tak dobrý, padlo mi. No tohle nechci. Co? A já si vypiju tohle. Vypijeme. Dobrý, vypil jsem, beru snipu a jdu pryč. I když počkej, můžeme ještě se kouknout na tady tu čestu, co když ní bude něco dobrýho. Ok, je tady teda česta. Ok, tak počkej. Co z ní padne? Oh, hunting rifle. Padla mi teda hunting rifle. Ok lidi, já jdu do zóny, aby jsme neumřeli na stormku, která je, tam je stormka. Tady to fialový je stormka. Aby jsme na to neumřeli, tak já jdu sem do zóny. Ok lidi, jdeme sem. Ok. Dobře. Někdo tu je teda.
Jo, je tu někdo. Nevím odkud. No nic lidi, můžete rovnou, když tak napsat do komentáře, jestli byste chtěli stream. Protože já plánuju, když tak udělat někdy stream, ale napište, jestli byste ho chtěli, jakoby, abych udělal ten stream. Já bych teda rád udělal ten stream taky, takže uvidíme, no nic. Já jdu do zóny. Tam někdo padá. To je dálky, to je z dálky. OK, lidi, mám tady jednoho borce, zkusím ho snipnout. OK, krásný kill jsem mu dal. Tady máme rovnou dalšího. Další. OK, dali jsme 2 killy. Nalutím se. OK. OK, lidi, jsem nalútěnej. Takový lidi. Přežil jsem, já se teda musím nahýlovat. Ok lidi, musím se nahýlovat, dobrý. Jsem nahýlovaný, trošku se rozhlídnu, ok, tam je česta. Jdeme se kouknout na tu čestu, co třeba když z ní padne medkit. Medkit by se mi hodil, ale bandaž taky. Ok, jdou po mně nějaký borci. Ok, to jsem ho nekillnul já. Dobře, kašlu na to, nejdu se snipou, jdeme. S ARkem. Ne, bro. No nic, bro. Jdeme se kouknout do lobíčka. Jdem do lobby. OK lidi, od minulého videa máme level 12, jo, tady ty levely jdou trošku pomalejc, je to trošku těžší teda, ale level 19 máme další skin, Soldier, já nevím anglicky, prostě Solider, prostě voják, jo. Umím přeložit, ale neumím to moc spellovat. OK, hele, máme tady 2 gifty. Jeden, XPčka, OK. Další, V-Bucksy. Pořád máme level 12. OK. Za 2 minuty level 3, no nic, asi vám tady dám znovu timelapse. OK, když tady mám ten gif, schválně co mi z něj padne. OK, padly mi levely. Level 13. OK, lidi. Můžeme si ještě na chvíli zahrát casual, jestli chcete. Blue win, OK. Dobře, tak jsme se právě joinuli přímo na konec, ale nevadí. Jo. OK, lidi, dáme arena. Team deathmatch. OK, lidi, už jsme si to otevřeli a můžeme se ještě na chvíli zahrát tady jakoby casual. Bude zase jedna red versus blue, všichni proti všem. Tak se můžeme zahrát. Ne, tak to je týmový deathmatch. Jsme v týmu. OK. Jdem na ně. OK, bro.
lidi, máme 16 hápek. Myslíte, že dáme kill? OK, skoro jsme dali kill, no nic, bro. OK. Tam nahoře je týpek. OK, headka. Jo, oni jdou ze zhora na nás. OK, lidi. Tam jsou borci. No nic, bro. No nic. OK. No nic lidi, to bude z dnešního videa vše. Já ještě můžu teda čeknout e-shop, jestli tady nemám na něco, bohužel nic nemám. Ale jinak, to bude z dnešního videa vše, mějte se dobře a čau. Easy go.